Dopředu hrajeme!
Ty šmáce. Okay. To nebude pískat, ty se s tím tady minule hádala. Posíte tam! Ano. Nevím, co se stává.
Jak doma, vidíš na mě.
Šláp, scháže z jedné nohy, tyhle pískej to, ty vole. Tam dělá holubičku a... Co jsou tam ty oblečí, já nebo... Hey, bravo! Sobě! Sobě!
Za co? Uzu? Za co? Za Mikla tamhle za dres. Dobrý, hoď ty vole, když neumí držet hubu. Zákroky, to je neskutečný.
už by tři nehráli, ty vole. Katastrofa. Dammi che ho capito! E' qui una buona cosa!
Hlavu dole, to je... Michal se dostal do offside, dřív než to přihrávka přišla. Jo! Tak to smíchej.
Pojď má co, on to nemůže vzít do ruky. Že to bude dělat? Kolik mu je? Je to už dorostem si překopnout po kružiště. No se jako patrý. Patrý překopnout si stát kružiště. Patek má hnát jak... No, nemá si. To by zůstali nohy. Jste to udělali. Debil nám vůbec nemá reakce. No, teď by asi měl už bejlo. Už zase to máš. Ty máš, jo. Ale ty máš. Já úplně Thank you.
No hoště, aby ne. To je co říct? Bych se divila. Takže tam je o toho zdeně. Go away, go away! Thank you.
Ano? Jo, jo. Jo, to pijám. Tak jo. Ahoj.